Polská vláda a její armáda neměly bez pomoci Západu žádnou šanci. 17. září 1939 ke všeobecnému zděšení zaútočil na Poláky Sovětský svaz. Po dohodě s Německem a pod pokryteckou záminkou, že hodlá ochránit ukrajinské a běloruské obyvatelstvo žijící na území Řeči Pospolitej. Čtvrté dělení nepohodlného souseda bylo dokonáno. Nacističtí a sovětští dobyvatelé se setkali na nových hranicích. Němečtí velitelé si povšimli, že jejich sovětští kolegové jsou většinou mladí lidé bez odpovídajících zkušeností. To byl výsledek čistek druhé poloviny 30. let. Na 400 000 polských občanů bylo Sověty deportováno ze svých domovů. Politbyro rozhodlo také o zavraždění 25 000 polských důstojníků válečných zajatců. Stalinovi neunikly ani pobaltské republiky. Zmocnil se jich definitivně v červnu 1940. Deportace na sebe nenechali čekat. V listopadu 1939 zaútočil Sovětský svaz nepříliš úspěšně na Finsko. Záminkou bylo strategické předmostí Leningradu. V červnu 1940 přišla řada na doposud rumunskou Besarábii. Na Sibiř putovalo dalších 15 000 lidí. Německo-sovětský pakt zaručil nacistům klidné zázemí. A spolupráce se Sověty měla ještě další výhody. Vjačeslav Molotov byl toho dne přijat v Berlíně se všemi poctami. A jak by ne? Sovětský svaz značnou měrou přispíval k německému válečnému úsilí. Nacistům dodával důležité suroviny a potraviny, hlavně obilí a ropu. A k tomu všemu Stalin přidal Hitlerovi nepohodlné německé komunisty,